všichni pořadní, kteří se dívají na můj kanál, já jsem Lara, vítejte u další série, která se jmenuje Antichamber, respektive ta hra se tak jmenuje. Vůbec v podstatě nevím, o co se jedná, mám tu hru na Steam, tak se zřejmě, že bych ji mohl natočit a choose your destination, tak klik. Jump. Shiftem. O? Jak to, že tam je jump a... Hele, voko. Up. Slyším vohej nebo něco, a tady to voko je. Pět tady je, Nebo něco takového. Tak, ještě tady je jump, ale... Já můžu chodit, potom. Já jsem má měl jump. Takže zkusíme jump. Skočím, tak spadnu úplně někam mimo. Tak jsem si rozbil hubu a tady je nějaký kolečko. Click here. Failing to succeed does not mean failing to progress. Aha. Dobře, ahoj. Tady je to hodně tmavý, ale je tady gazna. Se kolečko. Hele. Cože? Cože? Co se to provede do prčic? Nerozumím tomu. Můžete mi říct, jak jsem tohle provedl? Když je udělám takhle, tak jsem... Aha! To je zároveň i logická hra. O, takhle ono to je uděláno. Ne, to asi nejde, že jo? To tam musím nechat. Jo. Hodně hustý to je. Some doors will close unless we hold them open. Některý se zavřou, i když jsme měli zavřít, jo. Aha. Ne, to musím z téhle strany. Ježiš. No bože můj. Tak vezmu si tohle. Ahoj. Co je tady to? It's harder to progress if you're leaving things behind. Je to těžší, no jasně. Hele. Můžu tam střelit odsud? Ne, to nejde. Ouč. A jak to mám jako udělat podle ní? To mám podle nich udělat. If you're leaving things behind, no jo, jenomže já musím asi jako, protože jinak, ne, tady to musím nějak. Já bych měl asi dostat. Tak je otevřený všecko. Tomu se nedostanu. Takže musí být něco z tohohle, jo. Ne, to nejde, tohle nejde. To je blbost. To už víme. Tohle není potřeba. Takže když to tam hodím, tak jsem úplně blbě na tom. Tohle debě musí, protože jinak to nestihnu odsud. Takže tohle se vezmu, musím takhle hopnout, tohle si vezmem. Takže ono je to logická hra, no, tak to se mi pěkně vřítí, jako, protože já to neumím. Slyším vodu. No jo, jenom, že jsem moc... Ne, to nestihnu, tohle nejde stihnout. Tady prostě mi něco uniká. Nebych potřeboval, aby to šlo úplně do čudu někam. Koukám právě, jestli se tam neodevře nějaký... Neotevřeli se. A tohle neuvidím, že jo, takže je to
úplně jedno. Tady je to sklo, který mi to, ne, to nedovolí díky tomu. A já tam nestihnu tam dojít zkrátka. Takže ne. Tohle tady bej musí. Neumí ještě něco třeba? Asi ne. Je to tam hodit odsud? Nejde. Mě sklo. Tohle tady musí být prostě. Tak. Jo, jenomže. Já nevím, jestli tudy vůbec jde projít, jo, když se to vezmu. Já můžu jít víc kostiček. Ohoho. Aha. A tam se nedostanu už. Můžu jít dvě kostičky klidně, ale mi to úplně na nic, ale. No jo, jenomže, co s tím mám jako dělat? Tady jsem zase na jedný jako, to je... Hej, co mám dělat? Pomoc! To nejde stihnout, tohle. Jakmile se to zavírá, tak prostě se tam udělá ten. Hele, hele, pozor. Modrá jde takhle. On to zaplní celý, to já bych nechtěl, ale... To nemůžu v životě sežrat nějak. Tak přiznám se, že opravdu nevím moc jak. Hej, já ani nevím, jak se dostat nazpátek. Jojojojojojoj. To je antichamber jako svině. To je nějaký žlutý. Mě se nám dostal jako vět odsud třeba, ale... Tam je nějaká ta modrá. Já tam zkusím takhle plác, no. Protože tam tudy se nedostanu. Ještě se tady něco třeba neotevře, nebo já nevím už. Ne. Já jsem asi něco zkazil. Ale já tady nevím, máš něco mám dělat. To nestihnu, to nejde stihnout, to musí být, ale jenom je to. Jo, takhle je to přerušený, když je to žlutý. No jo, jenomže. Jako já jsem tohle to pochopil, ale prostě... Co tu mám dělat? It's hard to put, if you're leaving things behind. No jo, jenomže já mám ale něco. Jenomže je, já tady mám věci, jako, ale... Jestli to nemůžu vzít, jako. Já se snažím jako to nějak skoordinovat, abych... Nejde to stihnout prostě. Prostě to nejde stihnout. Bych potřeboval ještě jednu tuhle věc, jenomže tam se nedostanu. Moment, napadla mě jedna věc. Možná je to hovadina, ale... Není! Jej! Ty jo, tak tohle... Moc chytrý na mě, tohle bude hodně špatný.
Darklands. Oh jej, jo, zvládl jsem to, i když jako idiot, ale zvládl. Co to je? There are multiple ways to approach a situation. No, je tam několik možností, jak se dostat do nějaký tý, no. Tady prd. Jo, to je jenom jedna třetina, jako vždycky se o to, aha. Ahoj. Tady se nám něco otevřelo. Nevím, jestli je to dobře, ale zkusíme to obejít. Jo, a tímhle tím se to zavře. Teď jsem to obešel. Juj! To byl nějaký dort? Já musím hodně skákat a tím... Bych to měl asi nějak... Ne, nevím. Jej. Jsem někde úplně v řidi. Hele, ahoj, malíř nějaký. Path may not be right or wrong, it may just be different. Aha. Cesty nejsou dobrý nebo špatný, ale prostě budou jiný. Don't look down. To jsem neměl. Teď se rozbiju držku hrozně. OK. Padám jenom trošku. Ahoj, kočičko. Too much curiosity can be the... Can... Get the best of us. Aha. Co je zase tohle? When you've hit rock bottom, the only way is up. Don't look down. Dobře. Haha, já jsem to asi dal. Kočička něco. Sounds me helping you more than you realize. No. Hele, tady můžeme přeskočit. Je, yeah, tohle si můžeme vzít. Uíí, kostičky! Ahoj. Some hurdles are too high to jump over. Tak, tohle jsme přeskákali. Jo, fuf! Děkuju. Ahoj, nějaká díra tady. Dig a little deeper and you might find something new. Uff, to je... What the f? Hm. Ouč! Jsem někde zase v řiti. Ahoj. Je! Píš, impossible may have be a very simple answer. Kivadlo f. E. L. Nebo life by to mohlo být. How we perceive a problem can change every time we see it. Tady je to WTF, takže jsme spadli asi na stejné místo. A tady něco je. To je nějaká šipka. Hej, on zavírá oko. Ježišmarja. The solution to a problem. Rychlej pohyb je rozmátí ty kostičky, kuličky, nebo co to. Když se shiftem, když jdu po... Hle, tak oni jsou v pohodě celkem. Jsem naštvaný jenom trošku. Hele, oni mi vzali kostičky. A tamhle dole něco je. Tak uvidíme. Rushing through a problem won't always give the right result. No, no. Oh, fuh! Spacebar. Ježiš. Co? Jo, tady zkusíme space. Jo. Ale ty se furt regenerujou. To je dobrý.
Akorát mám pocit, že by se... Aha, moment. Žlutý můžu brát, ale nemůžu je dávat zase na zpátek, koukám. Dobrý, máme nějaký tyhle ty blbosti. Ahoj. Co tam zavřelo? Jo. Hoho, dobrý. Medvídek nějaký. A few step backward may keep you moving forwards. No jasně, jsme někon zvládli. Zelená nebo modrá? Modrý bychom byli, zkusíme zelenou. Že jo, změna, jasně. Tady je zas modrá. Ahoj dědo! Co, kope díru nebo co? Farmář? Asi vypadá jinak z jiné strany, no to teda jako asi. Hele, co to jako... Já to tady můžu vyžrát. Ale asi mi to nějak jako nepomůže. Tady můžu dát jeden, ten. Oni se mění na modrý, ale... Co to mám jako dát? Nebo to nejde? Hele, já jsem to tam dal jakoby za roh. Zvláštní. Co je tohle? Tady bylo to WTF, ne? Jasně, tady to musím opto. Musím dělat si cestu takhle. Že jo? No tak takhle nahoře je to dobrý. Já musím ještě... Takhle. Ježiš. Tady mi asi chybí dost věcí. Hele, hele, počkám, počkám. Ne, tudy musím projít já. Aby to bylo to, jo. Nebo naopak. Že to tady nebude. Ne, tam to taky nejde. Se mi to neotevře, možná, teď. Už to vezmu. Ne, tady je prostě tohleto. Hm. Já zase nemám ty, ale... Kostičky. Jak to, že nemám kostičky? Tady je to zase fialový. Je napsáno dva. Mi to uteklo ta dvojka, to z toho toho. Tak modrou máme, zkusíme zase zelenou, jestli se to respawnulo třeba. Ne. Ta dvojka už taky zmizla. Tak dobře, zkusíme to na... Tady zelený jsme byli, ale zase tady... tak zkusíme tu modrou. Teď je tady zase červená. Počítač. A window for printing can lead to new places if you're willing to take a closer look. Hele, tady jsme byli, tady mám už tu zbraň. Tady to je pěkně hnusný. Tady gazn. Tady jak, tyjo, co to dělá za zvuky, no to je dost hrozný teda jako. O, tady je tma, tady je hodně velká tma. Hele, ahoj. Lodička. Look a little harder and you will find a way forward. Tady jsme byli. Jo, tudy, že jo, jsme šli předtím. Tak teď zkusíme tudy. Ty brďoš, to je haluzárna. Ahoj. Some parts are clearer than others. Ty jo. Modrá. Cože? A choice may be as simple as going left or going right. Modrá. Tak červená?
Yeah. The choice doesn't matter if the outcome is the same. Tohle je furt to samý teda, jo. Na to prdím, já jdu domů. Hele, hele, hele. When you return to where you have been, things are always as remembered. No to teda ne, jako, tohle už je úplně jiný. Ježiš, jak je možný, že tohle to prostě, teď je to čtverec, kurník. Jak se, ach jo, to je strašná hluzárna. Pomoc. Escape. Some choices leave us running around a lot without really getting anywhere. Aha, escape. Tadyhle jsem. Jo, tadyhle jsou takhle checkpointy různý. Ah, ok. Tak já bych to zkusil se odsud. Jo, dobrý, jde to. Tady je zase tohle. Tady jsem zase spadnul. Tak počkej, když dám exit, tak já se můžu portit. Co je tady to? Kde jsme byli a šli jsme tudy. Tady je to červený. To je nějaká raketa. Venturing in the day unknown can lead to great rewards. Zavřelo se. Auto! Konec může přijít, když už v podstatě jsme. Život není do toho dostat se do konce. Hele, ale tady je ten začátek. To je uchylný. Hele. Ježiš, jde to zase sem. Bože můj. At times we need to view the world from someone else's perspective. Potřebujeme vidět z jiné perspektivy. Tady jsme byli. Ale tady ne. Jo, tady je vlastně ta, jo. Koukám, že oni se vrátějí. Hele, tamhle. Jakoby něco bílýho, hele. Tady jsme zase tady. Já nechci. Přijde dost zbytečný tam znovu chodit, jako. No jo, jenomže. Já ani nevím, jestli můžu i nudy. Tady je exit. Ono se tam nezaplňuje. Aha, tak tudy ne, jo. Pochopil jsem to dobře. Jo, to je tohle. A co je tady ta šipka? Taking baby steps. Jo, ono je to tady. Tady je walk. Je oko. Ne nic, to oko tady není. Walk, tady bylo předtím jump. Teď to můžeme projít. Taking first step can be harder than the rest of the challenge. No, tady je prd. O, cože? Má stěna, aha. Hele, hele, díra. Only stop you if you don't try to move through it. Fly. Asi ne. We fall down when there is nothing there to support us. No to je jasný, že? Stejně na to jenom, abychom se mohli dostat přes tohle. The path of least resistance is valid option. Hele, zase jsou tady tyhle ty. Ty schody tam. Hele, já tam můžu vyskočit. Ahoj. What looks out to reach? Only be a few steps away.
On se tam hned vrátí, takže to nejde. Mhm. Někudy jsem někam prošel. Aha, tohle chci vzít, co je tohle? Some paths are straightforward. Tamhle něco bylo, tady něco je s motorkou. Take you one path, half often means missing out on another. No tak to je jasný, že když jdu furt po stejný, takže ty ostatní asi nikdy ne... Tak jsem tady mohl... Tamhle je the end. On the end. Do prčic! No já zase jsem měl chodit jenom. Tady už jsme byli. Moment, když dám escape. Jumps too far. Jenom, že já nebudu jumpovat. Tady zkusíme obejít. Hoho! Králíček, to je zase králíček. Tady byla ta šipka, že jo. Teď když se na to dívám, tak ono to, to je uchylný. A few step back for me. Aha, to je ta cleanse. Tak, tam jsme byli. F. Life. Cože? Cože? Ty vole, Mijaj. Kostička. Kostičky. Co to je tohle za halus? Hele! No zdrhej. No vidím tě. Musí celý obejít? No uvidíme. Třeba to na něco bude, třeba taky ne. A tady tohle je haluzárna hrozná. Jak to může být, dítě tam prostor jenom pro... Ale... To je na mě moc šikovný asi. No jo, tak je dobře, necháme to celý dokoloběhovat. Jak to cvachtá. Díky, kostičko. Zdrej! No to je trošku nudný. Pak se podíváme do těch ostatních vitrín, ale mě zajímá tohle momentálně hrozně moc. Nevím, proč mám takový pocit, že nám to úplně na nic tohle. Mám velkou sílu, takže se hýbej trošku rychlejš, dělej. Tohle... A nebo to nakonec na něco bude? Ale... On usnul. Prošel jsem tohle? Ne, myslím, že ne. Myslím, že tohle jsem ještě neprošel. Stačilo být jenom pomalý. Tak, ahoj. Moving through a problem slower may help find the solution. Bob. Tak jo.
Počkejte, a od toho to bylo... Jenomže já tam nemůžu dát. Vidíte, to prostě není možný. Já tam můžu dát maximálně jako tyhle. A to všechno. To je jenom půlka z nich. Takže mi zbývají tamhle. Tak. Hele, dveře nějak. The right answers may also be the most obvious ones. Hele, modrá. Ahoj. Tam je žlutá. Aha, tím, když vezmu žlutou. Tam ještě nemůžu. No, já musím tady. Protože ještě nemám tolik kostiček. Tak, super. Když se vemu jednu sebou. Jde to? Tak jsem to tím dneska... Počkej, něco zkusíme? Ne, to nejde. Dobrý, jdem tudy. Tady to se vždycky vyruší. Modrá a nic, jo. Ahoj chipsy, sometimes we only have just enough to get by. Tady budou kostičky. Hahaha. Jej, mám vás. Ahoj. Similar problems can have entirely different solution. No, nevím, jestli bych to, ale tady bych to mohl zaplnit. Ahoj. Tamhle se mi to zase zmizí, hele, tady něco je. Understanding a problem requires filling in the pieces. No, jenom, že tohle já nestihnu. A tohle nejde stihnout. Tak, tudy ne. Tam jsou nějaký jakoby doplněný, ale já se podívám ještě tady na tu stranu. Musíme to takhle. Jo, jde to. Všechno moje, ahoj. Going a certain way may require building your own path. Máme dost teď modrásků, tak tady s modráskujem. Juhu! Vezmu si je naspátek, máme jich málo. Super. Hele, jsme někde zase mimo. Ono zase vylezlo nahoru. Hele, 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 někdo na kole. Old skills are useful even after we have learned new ones. Ha! Tady se hned regeneruje.
taky pocit, že ta žlutá bude potřebovat tak strašně moc, protože tady bude líst podle mě. Dolů. Ještě níž musím. A netrefil jsem se, ale. A já to tam vidím jako, ale. Zkusíme takhle. Tohle je taky hodně i. To je brutální puzzle, jako. Hele. No něco je. Musíme se tam dostat. Modrých bordelů máme dost. Hele, ahoj. Hele, jedna, dva. Super. To je hodně divný. Tady je takový klídek, ale je to růžový. A tohle mám jako udělat jak, prosím? Jsem u toho, tak je to bílý, ale mi to bude na nic, protože já se tady odtud nedostanu asi. Tak jo, tak tady odtud se nedostanu, no. Každopádně já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tuto epizodu, doufám, že se vám líbila. A v příštím díle to zkusíme jak dojet, no, mě to dost zajímá, se přiznám, tak uvidíme. Tak jo, mějte se hezky, zdraví vás Filmaru, uvidíme se u další epizody a čau, čau.